Dobrý den, lidičky. Každý se ptá, kde bydlí Denča HD. Tak já vám to ukážu. Vidíte ten kruhač, tak tady. Tak, jdeme vám ukázat, kde bydlí Denča. Adresa, všechno, i příjmení. Tak trochu poběžíme, takže je to trochu blbý záběr, ale běžíme. Tak. Už přesně nevím. Novotná. Tady to není. Tady, vidíte? Novotní. A byli tady. Tu adresu, tento dům, tak tady bydlí Denča HD. Ještě vám jednou ukážu zvonek. Denisa Novotní. To Novotní, takže